V rezidenci pražského magistrátu začala práce poroty Czech Press Photo 2014. Tři tisíce fotografií a práce na 3 dny. To je horizont, který porotu čekal. Ve finále porota vybere nejen fotografii roku, ale i další ceny v 8 kategoriích, ceny organizací, firem, dětskou cenu a tak dále. Výsledky budou oznámeny na tiskové konferenci.